Tak a pokračujem. No, vypadá tak jako přátelsky tohle, no. Co tento má zase za zbroj? Jo, to je ten Beastman. Of, Pazula, to je vlastně boss. V jednom z dungů. A přesně jak říkám, tady ho začneš potkávat jen tak. Jen tak for fun. Bude tady. A jdem tady něco pěkného. Ten spí? No ten spí. Look jeden. Be very off left. No, tak to muselo dopadnout takhle. Mě jinak trefil šlak. Lightning grease, smazání, no, škoda. Škoda. Škoda, že to nemůžeme namazat, tyhle zbraně. No, podívám se tady. Když už tady je ta děura. No počkej, takže co je nahoru? To není cesta, nahoru není cesta. Nahoru bude nějaký plat kurňa pro mě, je tam připraven. Až se blížíme té aréně, no. Wow. Netěším se. Ten mě tam pan sral ještě hodinu, tak já tam pro něj doběhnu. Tam hází do zdi, nadšeně. Tak měj se krásně. Tak ten se tady vzal. Tady vylíh blbec. Odněkud. Uvidíme, co je tady pěknýho, ale je to prakticky endgame lokace. Mohlo by tam být něco hezkýho. Vejta, chvíle. Ne, na střechu. Ty vole, 100% těch, jak tu rakuji. To víš, že tam bude drak. Bude tam drak a bude trestat. Bude to tak? Já se tak nějak vracím teď zvláštně. Nevadí, no. Proč mi nehodí ten druhej teda, to nevím, co mu vadí. Kam teď tudy se vydám, no uvidím. To se rozumím, že jo, každopádně. Teď se štítem, ty mě nevadíš.
se každopádně dozvím. Ty vole, jsem se lek. Ty vole, čokle skurvenej. Budu umírat, no. To je mi tak nějak jasný už teď, ale ha. Tak tomu patří. Koho pak tady máme vlastně ještě na stream? Fuck! Tady ještě máme s námi. Nevím, ale vítej. Někdo, kdo přišel. Máme Golden Seed, asi jak 40. který nepotřebuju. Ne, to ne, ale tak už 5, 6, 7 jich mám na nic, no. Takže, hele, stromeček je jasný, co se stane pod stromkem, jo. A nebude jich málo. Jako tady, ty vole. Hop. No, tamhle to bude zajímavý. Ta arena, ten Tree Sentinel tam, vypadá, to bude zábavné. Ne, další neskočí. Dolu. Ale jo, hele. Víš jo. No, ale tak jenom dva, stolika, to je dobrý. To je furt OK. Ahoj, kostřičko. A Golden Seed, olajajaj. To tady roděj zmrdí. Golden Seed, který vlastně už fakt je na nic. Doufám, že bude aspoň za něco zajímavého prodat potom, jo, protože pokud to bude opravdu tak, že vlastně bude k ničem. Hele, tu kuličku. Ale kde pak je? Basic. A to bude mi nějaký holy spell. Podle barvy. Jako všechny chcem, že jo? Na druhý průchod potom já respecnu. A... O. Jinak pohodinda. Ale já jdu asi pryč, ty vole. Pane drak. Kdybyste ráčil jít sem, tak tady jsem si mohl vysumonit mimika. Byl bych šťastnější. Nebo to se tak tvářilo. Kdybych mohl, ale teď už se tak netváří. Teď už nemůžu. Já nevím, ale co tam bude, no.
Na poníka nemůžu, hodně. Nechal se odporu, šel se pryč. Vypadá to, že jo. On úplně zmizel. Dobře. Já ho nechám bejt. Když tam není víc, tak nechám. Nebudu ho pobízet, aby se vrátil kluk. Aj, aha, on je tady jinej zas. Ježišmarja, ale já nemůžu. Ten jim dostal do rypáku. Tak to je fajnový. To je fajnová situace. Tohle ne. Jenom nevím, co s ním mám dělat, tyma. No. Tak taky pán, že si nemůžu dělat nic než umřít prostě. Já tohle nemůžu přece přežít, ne? Tenhle jump dolů zkusím. Dobrý byl, kdyby on mohl zmiznout, no ale asi nemůže on. Jako nevěřím tomu, no, je tady. Se mi podaří tohleto. Jako ne, není, jo, kdo přišel a chce koukat, tak tohle nebylo mým účelem, mě to tady koplo. A jak ho potřeboval zlikvidovat, tak z něj dostal teda runy a mohl odportit, ale... Protože jinak bych spadnul dolů prostě, no. Takhle to asi vypadá teď se mnou. No tak, mimochodem. Jako využiju všechno, čím můžu střílet, abych se odtaď dostal tímhle tím způsobem. No to je pán, že by to mohlo vidět. To je docela škoda, protože já jsem mu překvapení, mu docela dával. On teda dostal šlupku tam do kebule rychle. Jistě, no, taky ani žádný zázrak na to, že jsou to lepší šípy. A tak jako čemu se divím, nemám vůbec vylepšený ten Great Bow, že na druhou stranu jsou to vlastně celkem šlupky. A tohle je taková docela blbá směšná situace, no. To vypadá, kdybych ho čízoval, ale ono to nebylo mým účelem, no.
Tohle, vyjde to no, s těmi Radanovejma. Tak na to nemám co říct no. A hlavně nedostanu ty runy teď o tam teď. Jak mi to tam kreténsky schodilo takhle. Tak jo, tam teď ani nedostanu no. To nechce no. Teď ještě hlavně to projdu znova, že jo, celý. A nevím, kde byli ty velký, oni odnikač vyběhli ty velký a ty mi docela srali tady ty dva. Tady. Mě vadíš víc a ty budeš dobrý. To jsou, no to no, to jsou moče z Radana, jo, přesně tak. Jako já se přiznám, že kdybych měl druhý Runesword, tak bych asi jel dvojitý Runeswordy, no, ale nemám, víš co, no. A asi bych to nedal teda na load, měl bych fakt jako heavy load asi no. Takže vlastně bych to nejel no. Ty vole. Všude vole vykouknou další. Ty vole, tak co to máš za range, do prdele už. Kreténe jeden ty vole. Pazouře vole, co máš vole. Mrakodrap ne, buzerante ty vole. Ty píčo, no to je debil. Zmrt. Pardon, za záchvat. Nebo jak mi trefí prostě zaručeně. Já mám hovno lahví, než se k tomu dostaným modrakovi dostanu. To možná byla ta nejlepší varianta, že mě takhle kretensky skopnul, už co? Teď je to možná pro mě horší. Já nevím, jestli jsem mu fakt neměl fajtit radši tam, no, ty vole. Jenže tam nespal. Víš co, tady hnípe nahoře. A já ne... To jsou hlavně dva, že jo, dva rozdílný. Ty kráso. Chci, že ho můžu nechat spát, já si už mám fighty, kdy můžeme být na tom koni. Ale ano, ty fighty na koni jsou dobrý, když se nerozhodneš ve špatnou zbraně. Všechny zbraně, které jsou, jako mají bodavý útok. Jo, rapír a podobně. Já mám ty runy tam na tom, víš co, prostě do prdele, ty vole. Rapír a podobné věci. Tak, ty vole, já se nepustí, ne? Jo, hele, to nechá projít takhle, to je hodnej. Tak se s ním hrozně blbě bojuje z toho koně, protože máš hrozně malý ten jako prostor, kterým něco zasáhneš, víš, musíš to fakt trefit úplně napřímo. Takže doporučuju, pokud nechceš trpět na koni a veškerý fighty na koni, tak nejet cokoliv, co je jako má bodavej druh útoku. Já jsem se rozhodl pro heavy rapier a fakt jsem pak, a to bylo, že se to stalo hrozně i nezábavným, víš, jako bylo to takový, prostě představ si to takhle, jo. Tohle byla moje zbraň, tady rapír, tenhle ten heavy rapír,
Jo, a představ si, že tenhle ten druh útoku máš na koni. No to je tref to prostě za ty jízdy, víš co, to je krása. Bylo něco hroznýho. Že nemá žádný slash útok prostě a nemá to ani na tom koni. Takže jako fakt tam musel hodně se štělovat, aby, jo, musel hodně se tam štělovat, aby se něco trefil, no. Bylo to doslova možná i jako, řeknu blbě, celkem i úmorný, bylo to úmorný a nepříjemný, no. Přebolá, kam jako mám jít? Co tady se to kutálí? A, jasně, tohle. Sehnat na začátek, jako jak to myslíš, set jako... Tak, jo, ale tak teď bych ti kecal, ale... Já se na schvál podívám, jo, ale... Ne! Já si myslím, jestli jako set má pro tebe smysl jako postavit. Ono na armoru vlastně ve finále jako v sousovkách moc nezáleží, no. To je právě ten problém, jo, že ti záleží jenom částečně na těch statech a na tom, ať nemáš heavy load. To všechno. Jo, hlavně ať nemáš heavy load. To je prostě to jediné, co potřebuješ hledat. Hele, tak to je dobrý, to zase jako nejsem smutný, že jsem tady kvůli tomu šel. Jo, že jako setové, já ho používám teď, já mám i vlastně armor z Radana v tenhle moment. A to fakt jenom z toho důvodu, že prostě má staty pro mě nejlepší teď, no. A jako určitě jsou lepší, jo, ale pro mě teď, abych měl aspoň medium load a neměl heavy load, je to prostě nejlepší varianta. To jsem asi neměl dělat, no, je tohle. No možná jo. Koukej, jak tam ty runy někde moje ležej. Ty jsou tam hezky poštelovaný. Tak 120 tisíc. Odskok od bossa 1 cm, teď to nechápu. Jo, heavy load, jasně, jo. Ano. Ono nejde jenom je to o ten, že ono jde o to, fakt i o tu rychlost reálně, jak rychle se tam prostě kutálíš, to je... Ty vole, to jsou zase snipři, vole, ty trefí všechno, ti říkám. Zas. Ne! Dobrý. Nebo nejde jenom o ten heavy load jako sám o sobě. A o to, jak daleko roluješ, to je samozřejmě jedna věc, ale jak rychle. Protože ve trojce tak bylo, samozřejmě zůstává otázkou, jestli v Dark Souls trojce tak bylo. Ta otázka, jestli je to tak i tady. Že já se portnu někde do smyslu plnějšího. A je ten Dragon Temple Lift, tam si sedu dolů, tam se vyčistím a ukážu ti, co tím myslím. Protože ve trojce nejde, ne, nebo nešlo, já si myslím, že tady to bude stejný, ten engine je tolik stejný, že prostě nevěřím tomu, že by to bylo rozdílný, očkej. Si tady bouchnu louči. Kurva, kde mám? Nemám? Tady. Wow, mám nějakou úplně, hele. Jo, dobrý, já jenom abych viděl, že tam mám vejtah, víš, jak jsem odpráskl, že nemám vejtah, jo. A na co vlastně máš klasu, co se týká close range? A jako proč já ji hraju, nebo obecně, proč máš takhle ty klasy rozházený? Jenom startovní staty, on nic z nich nejde.
A samozřejmě teda ještě tam můžeš brát úvahu to, jakou chceš tam mít tu startovní zbraň, jo, a případně spely. To je jediná druhá věc. Nějak jako nic víc zatím nehledej. Tady vyskakuje zase upozornění z mailu. 1000. To do mailu, dobře. Že fakt jde jenom o to, jo, ne. Oj, což nějakej divokej. Jo, chápu, jak to myslíš. Tady hele to... Tady to nehraje roli, fakt se bavíš jenom o těch startovních statech, a o té startovní výbavě. Protože samozřejmě... chceš něčím začínat, že jo? Když bys chtěl hrát kouzelníka nebo nějaký tam jako to, tak prostě chceš začít, aby se nějaký jako čáry máry měl, že jo? Prostě jo? Aby se jako... doslova jenom jako na to nekoukal, jo? A nemlátil to prostě rukou, že jo? Takže... Takže fakt jenom ty klasy na začátku jsou fakt jenom prostě... Jenom kvůli tomu, abys měl nějak splitnutý to, co na začátku prostě jako cílíš na hraní, ale jinak ano, staty si můžeš rozhádat. Staty si můžeš rozházet přesně jak chceš. Vybavení můžeš používat taky přesně jak chceš, takže fakt je to jenom čistě o tom začátku, kdy prostě se rozhoduješ nějak. Když jsem se za Mada rozhodoval, co chci dělat, víš jak to je. Tak prostě se rozhodnul pro jihlavanku, no. A nebo pro vagabunda. Já jsem začínal s vagabundem. Já jsem začínal s vagabundem, protože já jsem byl zvyklý většinu her a většinu soulsovek na začátku hrát s takzvaným quality buildem. A jenom cíleně kvůli tomu, abych jako se chytl v tom, co chci hrát. Quality build je označovaný to, co, kde máš nějaký takový balans mezi sílou a dexteritou. A jakmile jsem jakoby ušahal si pár zbraní, tak jakoby pak si víc vybírám. No, ale ten začátek jsem měl takhle, no. Že jsem měl i tu dexteritu na těch 20, jo, zkoušel jsem si ten styl Uchigatány a tak dále, a tak dál. A pak jsem to teda měnil tím způsobem, jo, že jsem si řekl, OK, já pojedu teď ten silový build, protože mě zajímá, jestli tam je to křídlo tam, jo, dobrý. To je živej drak nebo mrtvej drak? Vypadá jako skamenilý, aby to mohlo být v pohodě. Ale zároveň je to tady tak... Kamaráde. Crucible Knight, ty vole. Toho budeš nesnášet, ti zaručuju. Toho budeš nesnášet, to je to jako... Neho trefit, ty vole, ještě nově, vole. Nejdřív ho potkáš poprvé tohle zmrde jako bose. Pak ho potkáš jako silnějšího bose. Pak ještě jednou jako silnějšího bose znova. Pak potkáš jinou variantu s jinou zbraní. Myslíš si, že už to horší být nemůže. A pak je potkáš oba dohromady, tyjo. V malý místnosti.
Já se vsadím, že myslíš tenhle kemp, tyjo. Tenhle. Takový ten s tím velkým Great Shieldem a kopím, že jo. Jo. No, hele, obíhej ho. Targetni si, target lockni si ho a obíhej ho furt dokola. A pak mu dej backstep. Mnohem líp to pojede, když budeš mít si na něj nadáš štít. Bude to asi tak 3000 krát lehčejc pak. No a proto já říkám, že jako hodně tahle hra mně přijde, že je na rozdíl od jiných soulsovek dost stavěná na to, abys hrál něco, kde máš prostě nějaký spely, jo. Nějaký kástění, nějaký prostě, nějaký kouzla. A musíš prostě přežít ten začátek, kde s těma spelama by se sněl tisíckrát líp, doslova do písmene. A pak je to dobrý už. Pak už se to dá v pohodě. Jo, tak ono to pak můžeš jenom fakt jenom doplňovat tím, jakoby jo. To není, že používáš jenom to. A tohle je taky kretén. No tak to musím takhle, ty vole. Jo, vidíš, prostě. A kdyby jsi skástil, tak tohle nebudeš prožívat, tyhle sračky, ty vole. Já taky ne, já s tebou úplně souhlasím, já jsem vždycky hrál prostě buď jako něco jako asasína, nebo takhle, vždycky ne na poprvý. Vždycky jsem hrál buď něco jako... Vole. A tady se ho nepřivolám nijak? Nebo jak? Tady není ovládání. Vždycky jsem hrál... Co to je? Ježišmarja, vole, zas tenhle. Kolikrát už jsem ho zabil, debila? Já to nemám prostě. To je přesně ono, jo. To chceš hrát cokoliv jinýho, jenom ne milíčko. Až jich potkáš, vole, 10 na začátku, tak se chceš rozmlátit, jako doslova do písmene. No, ale to už tak bývá. Couldn't this be your door? Nemohli být. To bude hezký. To bude takový sprintíček, co? Minovým polem, malička to. Ano. Co se dá dělat, ty vole? Takže já jako určitě druhý průchod třeba jako chci znatelně doplňovat. Chci doplňovat znatelně o nějaký kouzla, no. Takže respecnu a pojedu nějaký. Nějaký jako, ty vole, tak aha. No to má celkem rozsah, dobře. Měním názor, jak to probíhat. A na druhou stranu to nedalo až tak hrozný damage teda, no. Ty vole, a on je tady úplně na pohodu z toho ptáček, ty vole. To se asi zbláznil, ne? Do toho mi zapojit ještě tohle. Papagáje. A musím bojovat, jo? Jo, on je skoro načatej, on je od minule. No, ale on teda bolí, ty vole. Že i tak to bude na hovno. Ty vole, já furt to tady mám u sebe. Wardla, vole. Kam jdeš? Tak to ne, vole. To ani hovno teď. Debile, umři. Kde je ten? Nevidím. No kam teď letíš? Teď se bojíš? To je debil.
Heisel jeden. To dáš a tak poškrabe se na věcích a až tak dá úder. To co mám? S tím co mám? Jo no, ale zase to bolí. Jo, stejně tak pamatuji, že v tomhle je v Dark Soulsech, ve všech Soulsovkách obecně je něco, co se nazývá, on bys to hodně přirovnal Sekiru, jestli zhrál Sekiro, nevím, a někdo to nepovažuje za Soulsovku, tak tam je něco jako posture, tady to máš stagger, nebo respektive ne, stagger, blbě tam říkám, máš super armor, takzvaný, někdo tomu říká super armor, někdo tomu říká stamina, těžko říct, jo, každý jinak. Každopádně funguje to tak, na tom principu, že máš nějaký časový okno a v tom časovém okně, když dáváš údery, tak mu snižuješ právě ten super armor každému enemákovi. A když mu ho sebereš celý, tak mu dáš takový ten stun, můžeš to vidět zejména potom, když máš ten counter attack z bloku nebo něco takového, tak mu dáš jeden útok a druhý, že jo? A po dvou útocích on prostě jako se rozpadne a klikne si tam na zem a ty můžeš dát ripost, můžeš ho propíchnout, že jako. No a to je super armor a mají to i bossové, de facto všichni si tam lehnou, že mu dáš takhle ten velký útok, ten ripost. Jo, a ono to... Já to mám přeběhnout a on přitom po mně bude, vole, házet, jo? To je výborný, no. To je skvěle naplánovaný. Tak já to udělám takhle, ty vole, ale... Tak, jo, nazveš to omráčení. A... A sorry, a pokračuju. Jo, a samozřejmě silný útoky mají větší. Jo, takže když ho párkrát pohladíš velkou zbraní silným útokem, no tak se dosáhneš do této fáze mnohem rychleji, než prostě s malou zbraní s malým útokem. Jo, takže ty vole, no. Takže na to nutno pamatovat, jako jo. Samozřejmě ještě tam musíš odlišovat to, že to vypadá, že jsi to rozmyslel. To už by se dalo proběhnout teď. Ty vole. A ještě se jaký poškození do toho super armoru dáš, že závisí na útoku, že? Takže normální R1, jo, pro mě R1 prostě jako je ten rychlej útok, jo, R2 je větší, jo, natažená R2 je úplně nejsilnější. Jump attack je velice silný. Nejsilnější je natažená R2, jo? Ta sbírá nejvíc super armoru. Jump attack je druhý, a třetí je sprint a pak útok. Jo? A to je hrozně zná, tam nebude sám, to se vsáď, ty vožda nebude sám. Nebo jo? No uvidíme. To měl ještě v ručičce něco schovanýho, kluk. No, takže to ti pak bude časem taky hodně rozhodovat, jako některý boss fighty
To je tak hrozně moc znát, že bys nevěřil, když pak jako se ti povede dobrý ripost, nehledě na to, že vlastně ve stejném jeskyni, kde si sebral u Chigatánu, tak je Assassin's Crimson Dagger z toho posledního bosse, který tě healuje, že jo, relativně znatelně, když dáš critical. A critical je v téhle hře jenom ripost, anebo backstab, jo, takže... To je to, jak jsem to tam probíhal, víte, jo, dobrý, už jsem myslel, že se za to vydám, ty kráso. Takže tam je to pak jako, ti to pomůže, no samozřejmě na bossovi ten critical dáš, já nevím. Možná dvakrát ho dostaneš do stegru, jo. Takže jako, nebo ne, to není stegr, stegr je takový to, jak se klepou, když do nich mátíš, že jim jako přerušíš útok. Což někdy si myslíš, jak to bude super lehký ten boss s tím, a pak potkáš tu postranu paní, která se třeba jmenuje Melania, a zjistíš, že i když jí dáváš stegr a i když máš mimika, tak je to stejně úplně jedno, protože prostě stejně najde cestu, jak tě umlátí. U ní jsem dneska jako zatrpěl, a když jsem zjistil, že když jí se bere všechny APčka, tak jí to stejně moc nezajímá nakonec. Jaj. To bude zajímavý tamhle, já se ještě podívám sem, co tady bude. Co bude tady cool. Tak o nic nepřijdu. Ale tamhle jsem to No tamhle tam se přišel, ne? Tak já nevím teď. Možná, hele, kouknu. Třeba tady něco bude. To už je horší asi, jen asi Elden Beast. Ale na Elden Beastovi, co jsem jako fakt se snažil zjistit, tak vlastně znatelně špatný je jenom ten jeho hvězdný průjem, to nazývám. Kdy prostě všude lítají hvězdičky. Tak to mně přišlo teda jako z toho, co jsem koukal, že bude nejhorší, no, ale jinak ta Melania. Já tam dojdu, no, ať vím, viď, kde, co a jak. Jak mezi nima je nastražený jenom jeden, co spí, prostě, víš. Ale ta Melania, ta má ty krásou, ona měla prostě, každý útoku, kterým tě trefí, se prostě jako léčí docela znatelně. A tak dále, tak já jsem ji nevydržel, já jsem ji nevydržel a odešel jsem od ní, jako. Byl první, druhý boss, týhle hře, od kterého jsem odešel, a o jednoho jsem odešel, jsem tam šel fakt jako underlevelnutej, a možná bych ji ho dal, ale mátil bych ho prostě hodinu tam. Tak to jsem jako dal teda, ale... Wow, invade tady, jo, ty vole. Ty vole, dobře minul. No tak tohoto zrovna nestegeruje, ale na většinu invaderů ti bude fungovat prostě jenom tahle taktika. Jump attack, roll. Ty vole, on taky má jump attack, ale každopádně tuk jeden strakatej. Ne, tohle je invader NPCčko. Nemá už lahev. Let's go. Tohle je NPCčko jenom. Já jsem, člověče... Já si myslím, že... Aha. Co nemá... takovýho... Já vím, který ho myslíš. Takový... V té mělký vodě a po stranách ty skály. Takovým jako taková ta... Taky to údolí, ne? A tam, když s ním vydržíš chvilku bojovat, tak ti přijde na pomoc ještě friendly NPCčko. Který ho dá za tebe de facto.
On tím začíná jedna questline. A tak to možná ne? To možná jsem se netrefil. Co tady je? Old Lord Talisman. Tak to ukáž, to zní jako... To zní nějak moc nebezpečně. Červený písek tam byl, asi se oblasti jsem se nevěděl. Ne? Jo, tak to mi teď nic neříká. Nebo takhle si to neumím jako vybavit. Co jsem to? Old Lord Talisman. Kurňa, jsem hloupej? Tady. No tak ale zrovna takových encounterů je tam trošku víc, no. To bych teď rád ti poradil, ale... Hele, časem... Ale fakt ta taktika, když máš... Samozřejmě hrozně silný jsou... že jo, to co máš, běžně tak R2-kovým útokem dost často i s malejma zbraněma dáš stagger. S těmahle greatswordama, toho salveprnama dáš prostě stagger i s malým útokem, jo, že to s ním jakoby cukne a ono mu to zruší útok, že jo. A... Co jsem z toho mrzáka sebral? Vím, že tam byla nějaká skeptr, ale to druhý. Ne. Ne. Je to byl nějaký klo? Tak já nevím. To je jedno. No a tím se hrozně těch moc invadů, nebo těch rakově rádoby invadů, protože to není reálný invade, to je prostě NPCčko. Se dá vyhrát tímhle tím způsobem, jak teď já jsem to dělal na něj. Jump attack, bouchnou do něj i malým útokem, i jedničkou, ono ho to cukne. Rolneš pryč, znova, dokáž ho neumlátíš, klidně ho nech klidu healovat, když si dává lahev, nebuď jakoby zbrklej, že by si řekl, já mu v tom zabráním jako a nech si v klidu, nechať si v klidu dá a prostě pak budeš stejně v pohodě. Že ho tím jumpa takem prostě umlátíš pomalu. Jsem tam odsaď spoda viděl dva sentinely. Ne, tam jenom jeden nebo dva. Jenom jeden. Tak to není tak špatný jen. A to je drakonik, ty vole, já nejsem na koni. No tak to snad ne. Tohle možná mi stalo nejvíc energie, jako jo, mimochodem. Když jsem ho dával prvně na jiném místě. Protože má tohleto, no. Čupr zbraň, ty vole. A tak nějak ti nedává moc ani čas, no.
Na to není boss fight, tenhle debil, no. To je hovno tohle, ale... Myslím si, že u něj jsem se fakt nejvíc jako stekal ze všeho, co jsem v té hře potkal. Ještě teda jako silně teda proti Royal Revenantovi. Ale proti tomuhle jsem se dost jako silně stekal, no. To je pro mě jako ty král, co... Teď ještě nějak z nějakého principu očekávám, že... No, tak ten velký drak se snad neobnovil, no. Jo, on je to tady takhle. Arony jsou pryč. A jak tamhle ležej, vidíte? No, tak uvidíme. Si máš jako jistý stagger, ty vole. To je fakt sračka, ty vole, to je hovno. A to je hlavně před bossem, že jo, takže ty tady na něm vypálíš, vole, prostě všechno, co máš, ty vole. Takže ho potřebuješ jakoby zabít, protože on ti tam jinak fakt bude trápit jako. Protože on je schopný se nějak jako bugnout a zajet do té arény dovnitř, no. Jdi do prdele ale. Kokotino, ty vole. Tak to je výborný. A jako co mám do hajzlu dělat, ty vole? Umřít, vole, no. Jako si spadl ze skály? Jo, já nevím, hele jo. To asi jo. Hele, to ti přejde, to ti to přestane řešit. Koukni na to číslo nad webkamerou, víš co? Vystracený runy prostě přestane řešit. To je to poslední, mě to, mě víc... Mě spíš víc sere jako to umírání, než to, že ztratíš ty runy. Myslím si, že něco kolem 150, člověče. Ty vole, to je tak lehce dožnutelný všechno, ty vole. A jakmile se healuješ, tak on prostě, a nestihneš to dožnout. Nemá šanci ten fireball od toho koně se mu vyhnout, jako. Jako z healu teda, jako normálně samozřejmě jo, ale... Náhodou tě napadlo.
hodit nějakej sp... No jasně, ty vole. Nech mě do hajzlu se aspoň hilnou do píče, ty vole. Mrtko zasraná, kurva už. Tak co mám do hajzlu dělat, vole? Nech mě aspoň se healovat. Fakt, ty vole, sráči. Debilita, fakt, vylízaná. Pardon. Mě tady občas takhle jako, už se mi vyskočí tlak malinko, ty vole. Level 148, no. A teď jako jsem v prdeli, že jo, protože když tam lezu, tak cípnu, ty vole. Mám ale kolik, 3 lahve. Ne, nemůže napadnout nic jiného, než to zkusit a budu věřit. A budu věřit, že on nebude oživený, protože jestli jo, tak ty vole, tak to si musím tady ale extrémně najet. Extrémně najet, jako. A... aby mi nedal nic, protože jestli on se bude resovat teďkon, tak to je fajzlu, jako kamaráde. Ne. Dobré. No a teď bude další boss fightík, no. A mimochodem... já nevím, jestli už tam byl. Dostaneš takový úkol v round table holdu od takového rytíře. On tě pošle do takového portálu. A ty se objevíš tady. On tě vlastně, ty v round table holdu dostaneš úkol tady, jo? On tě pošle někde. Myslím si, že člověče, ten portál je někde. Jo, teď bych kecal. Tady je ten portál, tady bude. Potom. Ty do něj vlezeš a pošle tě to sem a tam dáváš takovýmu mrzákovi detrut, takovýmu velkýmu prostě zasranovi dáváš taký kořínky, no, mrtvolný nebo já nevím, jak to řekl. Jmenuje se to prostě detrut, no. Tak tam mu je odezdáváš. Já nevím, jestli jsi to dělal už, že mu ji můžeš odezdá hrozně moc. Jo, aha, no vidíš, no. Mhm. Jak je kostel, no, tak tam může být nějaký, no, to je možný. To oni bývají, no. No a já jsem jako u něj stál, nebo ne u něj přímo, tady je jako, je to celá velká budova, jako je to malý, je to velká místnost, jo, a on stojí na konci, a na začátku, to jsem měl zbraň a chtěl jsem takhle zkoušet ten skill. A byl malej, jako, já jsem jenom bodnul do země. A on ho to nasralo, ty vole, a on se od té doby se mnou nebaví, ten mrzák. A chce mě zabít. Výhodou je, že tady teď jdu zabít já jeho. Jestli to vyjde. Ale ten je hodně divoký. Minimálně v druhé fázi je velmi divoký tento pán. Tak uvidíme, jak to bude vypadat s Mimiktýrem. Tak druhá fáze, tak to dobrý, první fáze byla celkem easy. O tu se vlastně postaral jenom Mimiktýr. A ta první fáze je celkem ohovně, no. Z něj vyleze to pravý ořechový. Podle videa. Já nevím, já jsem... Hm.
A on poskakuje jako spašená svině, tyjo, v té druhé fázi. Z toho vytáhnu slušný pícháčko, tyhle. Ty z ruky. To co si budem, ale ta zbraň vypadá pěkně. Aby se mi mohla zamlouvat potom. No, hele, 362 smrtí, tak doufám, že ho dám do 400. Do 400. No. To bude hodně rolování, koukám. Vole, on si máchá tak, že vůbec nevím, co mi tam ani nechce, ani když je tam ten mimik týdy, prostě víš co. Ale zas mu nakládám, velice, velice hodně mu nakládám. Ne! Rohuji, vole, 106. Nemám staminu. Ten mimik ho zaměstná. A dává hrozný mrdy, to jako máš pravdu. Prostě tím, jak on kopíruje tvůj build, že jo, který si přizpůsobíš, tak je to hrozně znát. Ale jako i dobrý je by teď dostává, no. Co si budem? Aha, tak ten si to slušně zamířil ke mně. No a je po mně, hele, je hotovo. No ani neviděl, ty vole. Dobře, no. Ale jo, to půjde. To půjde. Já jsem to posral, jsem si nedal krk, ty vole, želový. Jsem měl staminu. Se želovým krkem to bude hned líp. Doufám, že kvůli tomu bude muset jít farmy želový teď. Mám 3 jenom. A další nevyrobím. A nevyrobím si ani tady bufík. Ale ten měl blad. Já bych potřeboval nějaký defend na blood attack, no. Něco, co by mě... A nejenom tohleto, protože to samozřejmě ani nemám, ale jako z tohohle pohledu to myslím, tam je to... Co potřebuji? Immunity? Jo, zase ne. Robustness? Kurva. Ne. No, má to líp vidět u těch itemů, člověče, než u čehokoliv jinýho. Tady je dobrý popisek, no. Poisons and rot, robustness je bloodloss and frostbite. Když bloodloss, on mi nedává bloodloss, on má prostě blood a tak, no. A to mě bude asi jedno. Takže já potřebuji, nebo já ten blot vlastně s tím on neprochází úplně skrz všechno, ale hele, na druhou stranu, když tam teď bouchnu runu, bouchnu tam všechny bufíky, tam by mohl jít a nebudu se zase s tím tak crcat, vole. Protože kdybych tam přišel o chvilku dřív a ten mimik prostě měl víc prostoru, tak bychom to udefendili, víš co. Dává úplně prostoru hodně, no. Mimiku, prosím, zaměstnej ho. Děkuju ti. Hodnej, nejhodnější seš. Právě tou ironii, že já mám vždycky nejlepší pokusy asi ty první, ty vole. Většinu času pak trpím, tak 20 pokusů.
Ne, Haruny. Už tady jsem. Ty vole, tak teď jako mimik... Mimik dostal teď na Lžíno, no. Bez ptaní, ty vole. Jak říkám, no. U mě první pokus je vždycky za něco a pak je to v prdeli. Já to jako dám ten štít jenom kvůli tomu mimikovi, aby případně možná si tam mohl pomoct, jestli to bude jako vnímat. No, tak jo, no, ten bude ještě zajímavý. Ale aspoň mě to baví, jako, to je takové, jako, že to je progres takový, který se učíš. A teď mě nechá aspoň. Pardon. Ne, utekl na hajzlu. Vychcaně. No, tak to jo. Já jsem to viděl, víš? Přes ten tloupek, ty vole. To se musí nechat. A teď nevím, vole, po čem utočí. Ani. Teď to vypadá příjemný pokus, ty vole. Ne, děláš si prdel? To je, jo. Jako tohle zařídil mimik teď. Totálně, ty vole. Já až si jednou budu dávat run jako bez těch, bez summonů. To si myslím, že jako mi exploduje mozek u toho, no. Ale jako jednou to přijde, no, ale to mi bouchne hlava, jako. Zaručeně, to je krása. To tohle vlastně jako, teď zařídil mimik, já jsem tady byl úplně navíc, prostě. A to jako nejsem ještě jako ideálně gírnutý. Jako ideálně vybavený, ale dal to mimik, no. Což jako je smutný, no, ale hele. Přiznám se, že s 370 smrtěma už jsem jako na pokraji svých sil, víš jak to je, no. Jo, no, zní jméno. Mně to připadalo, první fáze je taková jako z Dark Souls 3. Hodně podobné. And the lands between are shrouded by death's dark fate. Mám dohraný teď. But the flames will also burn. Mám jít ještě na to, ne? Na Elden Beasta a...
asi v jiném konci, ty jo. Já asi, jak jsem jí upálil. You'll be Elden Lord yet. Tohle, tak co teď? Jestli budou titulky, tak to v prdeli. Tak jsem jako myslel jeden konec s tím Elden Beastem a s tím pánem, bo. Ještě bych měl jít Hoaralu, což by měl Godfrey, že jo? Pak toho... to vykoval. To kováře a po něm je Elden Beast ještě. A místo toho jsem na konci světa v poušti, ty vole. Jsem to hezky zařídil, koukám. Jo, takže už je Leiden, je už Capital of Ash. Přehodil. Fair enough, to je dobré vědět. Teď tam budou další itemíky. Bude to trošku to město jinak.